dost dárky. Blahopřeju, to je nový dno. A o co ti jde? Chceš mi Petra přebrat? Urvat si ho pro sebe? Na to zapomeň. Já nikoho urvat nechci. Já jsem to přinesla proto, protože mi pomohlo s mým tátou. A když už si teda tykáme, tak já budu upřímná. Ty si musíš být ale strašně nejistá sama sebou, pokud vidíš soupeřku v každý ženský. Dám ti radu. Nechovej se takhle, protože zůstaneš sama. Chlapi totiž dlouho nevydrží s žárlivkama.